Dobrý den, zdraví vás Avatárek Lexon. Právě jsem dočetl vaše komentáře a chtěl bych se k něm ještě vrátit. Jednak doplním informaci od Křívy, jak jsem tady minule mluvil o tom knepseku, že vlastně sdílí ten obsah, je jedno jaký knepsek a ten obsah je stejný a že po smrti nevím, jak to je. Já jsem si pak uvědomil, že už kolikrát jsem s ním zemřel. A že vlastně, když já mám na sobě ten knepsek, něco mě zabije, tak ty věci z toho knepseku se vysypou na tom místě. Tady je sice ten mod s těmi náhrobky, takže o ty věci byste neměli přijít, ale když pak ten náhrobek vykopnete, tak se na vás vyhrnou všechny věci, co jste měli v inventáři, plus právě vnitřek toho knepseku, plus samotný knepsek. Takže nezůstane to tak, že by, nebo není to tak, že by ty věci zůstaly někde uvnitř hry a jakmile jste si nasadili nový knepsek, tak by se objevili. Není to tak, když se zabijete, ty věci vyskáčí a můžete o ně přijít jako o jakékoliv jiné věci, kromě třeba tady z toho Reincarnation baťušku. Ten jediný má tu vlastnost, že ty věci v něm zůstanou, nebo vlastně, že zůstane on u vás, no, takže i ty věci, co jsou v něm, plus tedy enchanty, jako je Soulbomb třeba. Další věc ještě, co bych se vrátil, upozorním na to peklým, že já jsem tady minule ukazoval právě ty partikly, takže to bylo moc rychlý a že asi z toho nebylo vidět ta hlavní myšlenka a to je právě to, že ty věci se třídí, že ten partikl ukazuje cestu toho itemu, tak já si tady zkusím vzít třeba štěrk a hlínu, teď jsem tam ubral trošku rychlost, něco malinko jsem tam nechal a já když tam dám třeba půlku, jo, rychlost je dostatečná, půlku toho, tak vlastně vidíme cestu toho itemu, vidíme, že zalézá tady do toho barelu, když se na ně podívám, tak mi to nahoře ukazuje Vejla, že tam je sen, teď už začíná cestovat ten gravel, takže to ukazuje cestu toho itemu, stejně tak, já když tam zase dám další ještě třeba dva steky hlíny, tak, nebo i ten gravel, i ten sen zbytek, tak vlastně to jsou ty souřadnice, které se nám tady ukazují. Počítám, že ta noda bude výchozí souřadnice, to znamená 000XYZ a právě ten item cestuje tady tou tratí, ten zobrazený item, takže to udělá plus krok třeba na X-ko, pak tři kroky nahoru a prostě to takhle jede a ukazuje vám to na ty souřadnice. Takže to jsou souřadnice toho potrubí a zároveň se vám takhle graficky znázorňuje cesta toho itemu. Takže když se začne někde blokovat nebo prostě nebude mít kam jít, tak možná uvidíte, nebo kde vám nějaký blok mizí, tak uvidíte, kde mizí a co se s ním děje. Takže taková indikace. A pak tam byl ještě jeden dotázek. Já se ještě narychlo mrknu. Jo, k těm, jak jsem tady říkal, to jsem se mýlil, to jsem špatně pochopil, jak jsem tady minule říkal, že ta transfernoda umí, jedna transfernoda umí přijímat všechny tři zdroje, vlastně přepravní zdroje, nebo ty zdroje, které umí přepravovat to potrubí, to znamená kapaliny, itemy a elektřinu, není to tak, ty tři zdroje umí přesouvat ta jedna pipa. Takže nody musíte mít tři, ty jsou rozlišeny, jedna je na energie, jedna je na kapaliny, plyny a druhá a nebo třetí je na itemy. Takže vy, když máte tři zdroje, tak to můžete svést všechny tři do jednoho potrubí a tady to potrubí je schopno přenášet všechny informace až zase do toho výstupního bodu. Takže takhle se dá vlastně jedna cesta použít pro všechny typy přepravovaných dat nebo materiálu, chcete-li. Takže to jen tak pro upřesnění, snad to teďko už je správně, snad jsem to už pochopil dobře. A nevěděl jsem to, já jsem si dřív myslel, že prostě musím vést i jak cestu pro itemy, tak cestu třeba pro kapaliny. Dvěma potrubími není to potřeba. Tak já tam vrátím ty urychlovače, jinak už několik dílů, taky proto to mám tady v ruce, abych na to zase nezapomněl. Mám tady ten prstýnek, je podobný tomu magnetization, ale není to magnetization, je to prstýnek Greater Band of Aura, je to v podstatě, není to moc složitý, je tam potřeba runa many, nějaký mana steel, ta runa many se teda kraftí trošku složitěji za pomocí tady těch itemů a její nevýhoda je, že se po vložení těchto itemů vykraftí jenom jedna, ty ostatní základní se kraftí po třech, takže tahle je jedna. Když to takhle máte, tak máte Band of Aura, když k tomu přidáte ještě jeden terastýl, tak máte lepší ten prstýnek a on dělá to, že vlastně z ničeho vám doplňuje manu.
Takže když já mám mana tabletek, dejme tomu, že půjdu třeba, nebo budu tady pobíhat po baráčku, občas si kopnu tím krumpáčem, nebo občas vystřelím tím mečem něco, tak ten mana tablet se by se mi normálně vyprazňoval, já bych pak musel jednou za čas dojít, dobít si ho v mana škopíčku. Nicméně tady ten prstýnek dělá to, že vlastně generuje manu, sice jenom malinko, i když mám ten vyšší tier, tak malinko, ale stačí mi to právě na to, že když já tady třeba pobíhám po baráčku, předělávám něco, tak se mi stíhá ten mana tablet doplňovat, takže třeba vůbec ho nemusím chodit plnit do bazénku. Když bych šel někam do podzemí, zapnul se ten krumpáč a teď bych tam začal vlastně kopat 5x5 bloků, tak se bude poškozovat, bude se mnohem více opravovat za manu, takže pak už by ten prstýnek nestačil, nicméně je to dobrý ho mít sebou, když pak se někam vydáte, už třeba jenom kvůli tomu skákadlu, budete pak potřebovat narychlo něco vykopnout nebo někam skočit a dojde vám mana tablet a znamenalo by to pro vás nějakou horší cestu na vrácení, tak ten prstýnek je ještě taková poslední možnost, no, že vám vygeneruje trošku tý many na nějakou tu nouzovou akci. Takže dobrý homit, on vám bude prostě doplňovat zásobníky many, které u sebe máte. To mi taky připomíná, že jsem si chtěl ukraftit ještě takový zrcátko. Myslím, že dokonce se to jmenuje přímo Mirror. A tak to není vůbec složitý, tak to si ještě ukraftím. Ha. Takže perlička, Terra Steel máme, klacíček, mana tablet, jeden prázdný tam mám. Já možná, nebo plný vlastně, já jsem si ho tam nechal kraftit právě na takovýhle situace, kdy se mi bude hodit. Nebo minimálně jsem ho měl. Jo, já ho nosím tady u sebe jako rezervičku, jasně. Taková nouzovka, tak já si ho tam nechám u sebe a zkusím si teda ukraftit to zrcátko. To je docela zajímavá věc, takže potřebujeme jeden twig, pak tam byl jeden life rock, co to bylo, perlička a Terra Steel, takhle. Ne, jo, akorát, že buď to chce úplně prázdný, nebo úplně plný. Co když tam použiju teda tady ten? Jo, tak musím vyprázdnit, takže jeden musím vyprázdnit. Ovšem otázka je, jestli já mám kam. Zkusíme třeba sem. Pojď ke mně, takže přepnout. Já si tady dám ještě třeba vytvářet další Terra Steel. Ať tam máme místečko, ať ho nemusím přehazovat. Zřejmě ho stejně budu muset přehodit. A já si ten Terra Steel udělám ještě jeden. Vememe zelený, dáme tam modré věci a získáme zase jednu zelenou. To je perfektní obchod s palečkama. Ahoj, pane doktore. Tak co ten tabletek? Jo, už je prázdný, ono to tam nějak blbne ta grafika, protože by měl být bílý. Akorát v tom bazénku byl pořád světle modrý, tam to má trošku nějaký bůčky, nevadí. Takže půjde to teďko už, prázdný, jo, půjde to. Máme tedy mana zrcátko, to zrcátko vlastně funguje, teď je prázdný, jakoby. A funguje podobně jak ten mana tablet. Musíte ho nosit taky sebou, ale s tím rozdílem, že vy si ho můžete tady slinknout s nějakým mana škopíčkem, takže já tady třeba, já použiju ten zadní, ten používám nejmíň, takže ten by měl být nejvíc plný vždycky, takže tuším se shiftem a pravý tlačítko, jo, tak se nám takhle zlinknul a vlastně nám teďko supluje veškerý obsah toho bazénku. Nemůžeme v tom kraftit, nemůžeme s tím dělat nic, ale funguje to jako ten mana tablet, já si tady ten budu nosit stejně jako nouzovku. A to je tak, že prostě když já budu kopat někde v podzemí, já si tam přiložím nějaký uhlí, ať to pracuje, tak vlastně ten krumpáček se dost poškozuje. A ten mana tablet, třeba když jsem chodil do Twilightu, kopal jsem s tím zapnutým krumpáčem chodby 5x5, tak mi to stačilo na dvě dlouhé chodby a mana tablet se vysušil, prostě se úplně vycusnul do nuly, že už mi to skoro neběhalo právě. Takže tohle zrcátko supuje funkci toho mana tabletu s tím, že se nějak nenapouští, že se vlastně řídí ta jeho kapacita
kapacitou many v tom škopíčku, který je, s kterým je to slinknutý. Já tam zkusím jenom na zkoušku hodit třeba tenhle tablet. A hůlku. Tak, přepustce. Jo, vidíte dole i na tom posuvníku, tady, jak ta mana narůstá. Takže vlastně kopíruje obsah many v tom škopíku. Takže já si to tam nechám třeba takhle úplně doplnit na maximum, nebo téměř na maximum. A ten mana tablet, já si ho zase pro změnu, a hůlku ne. Hůlku ne, naplním si ho zase tadyhle. Takže vlastně výhoda hlavně je v tom, že do toho jednoho mana tabletu se vejde, já teď nevím, myslím, že čtvrtina toho mana škopíčku, kdežto vlastně v tom zrcátku teďko máte celý škopíček, to znamená až 4 ty mana tablety, kapacitu 4 mana tabletů. Nemůžete tu manu nějak přenášet, že kdybych to třeba hodil tady a zase bych to tam nějak přepustil, tak to nefunguje, ale funguje to prostě jako přenosný zdroj vaší many. Takže super věc. No, tak to by mohlo stačit jako nouzovka. Jo, je plnej. Tak, tohle jsem vlastně vůbec neměl v plánu, nicméně už mi to dlouho taky leželo na mysli, že jsem si to chtěl ukraftit, vždycky na to zapomenu, takže tohle je asi nejbohatší zdroj many, který u sebe můžete mít. Právě na ty věci, na opravu brněníčka, na všechno možné, co funguje na manu. A v dnešním díle já jsem tady dělal malinko změny. Tady to ještě přijde pak předělat, ale to ještě zatím nevím jak. To si počkám na Peklima, ten mám nahlášeno, že už má nějaké možné řešení. Takže jsem na to zvědavý. Jo, já si tady zapnu lasery. Nechával jsem si tady za kamerou dělat další ten machine frame. Samozřejmě to teďko začne zase procvakávat. Jo, až se naplní ta... ono to má větší odběr. No jo. Zajímavý. Tak teď najednou jako to jo. Teď to najednou má větší odběr, než to mělo předtím, jo. To je zajímavý. Ha. Nevím, přijde mi to, ten systém je nějaký divný. Chová se to nějak divoce, tady jsem si předělal teda tu rafinérii. Takže vidíme, že nám tady to palivo už nemizí, tady se jeden fluid tank vycucal, tady je plný, to znamená, že dvě rafinérie utáhnou jeden dieselový generátor. Ta třetí je to jenom taková rezerva, nouzovka. Zapojil jsem vlastně spodek nebo zadní stěnu, kam se rozesílá právě ropa tady z toho tanku. Tam se přeposílá ze sudů, mám tady další zásobičku, byl jsem se napumpovat. Takže ze sudu se přepošle sem do toho fluid tanku. Ten tam je vzadu připojená dřevěná fluid pipa z BC transportu, tady jsou cobblestoneový. Ono to přenáší, tuším, jenom 10 milibaketů zatík nebo něco takového, ale stačí mi to na to, aby to doplňovalo ty rafinerie. Pak jsem zkoušel tu pipu, tady mám ty tanky, protože z těchto rafinerií to ta pipa neuměla výjímat, takže jsem tam takhle hodil ty tanky, je to nejjednodušší, napojil jsem je na sebe, takže vlastně od tohohle vpravo to putuje všechno sem. Tady je to napojeno, původně jsem to měl taky na ty BC transport pipy cobblestoneový, ale nějak mi to nefungovalo. Z těch chvíli to skoro vůbec nejelo, pak se to zase rozjelo, nevím, takový divný to bylo. Tak nakonec jsem tam použil tady tu fluid pipu z Immersive Engineeringu. Jednak je to přímo i zamýšleno, že se to dá napojit právě tady na ty zdroje, nebo na ty vstupy toho paliva, takže ono to tam i graficky docela pěkně sedne. Takže proč ne, kraftí se poměrně jednoduše z ironu a tady ze sheet metal bloku, to je vlastně jenom 4 irony s kladívkem, dostanete 4. Takže super věcička, dostanete z toho 8 těch pipe. Nevím rychlosti, nečet jsem nějak ty parametry, nicméně prostě tomu motoru to dodá to, co potřebuje, nic to nebrzdí, takže pro tento účel to plně dostačuje. Takže tady nechám takhle běžet, ono se to za chvilku stejně ušnou, za chvilku, no, tak za čtvrt hoďky možná dřív dopálí a přestane to, běží mi tady ještě chunk loader. Takže to bych tady nechal a zkusil bych ještě dnešním díle udělat si nějaký zdroj lávy. Nicméně, chtěl bych ji do nedru pumpovat, nechci tam ale použít tu normální pumpu, aby to tam zbytečně nelagovalo, aby to tam právě vytvářelo prameny ty lávy. Takže tu
BC pumpu, co mám právě na tu ropu, tak tu tam používat zatím nechci, ale koukal jsem, že Immersive Engineering má vlastní pumpu, měla by právě suplovat podobnou funkci jako ta Ender pumpa, akorát, že ta tady nejde ukraftit, bohužel. Ta má reset vypnutý, ta Ender Thermic Pumpa z Extra Utilities, ta navíc ještě načítá čanky, to tam ta pumpa nebude umět, ale co jsem tak nějak zkoušel, tak umí pokládat bloky za ten blok lávy, takže to bych tam chtěl vyzkoušet, takže jsem s ní ještě nepracoval, akorát jsem si ji zkoušel kdysi v kreativu. Tak, já se mrknu tedy na BC Transport, nebo možná pump, ale ona se tady zrovna načetla. Je to tady ta Fluid Pump, dělá se taky z těch trubek, ze železa a tadyhle z nějakého Iron Mechanical Component, takže železo a měď. Dokonce tu i měď máme. Jo, tady jsem dělal ještě speed upgrade, tak tady mám nějaký kousky navíc, takže měď, 4 železa, máme tedy tohleto. Pak tam budu potřebovat, tuším, tady jsem se udělal takhle přes Draconic Evolution, jenom takový naznačení, co v těch truhličkách mám. Vím, že tady jsou i takový malinký cedulky, kde to jde taky, ale tohle mi přišlo takový rychlejší zatím. Stejně se trošku neorientuju pořád, protože těch modů je tam víc, takže třeba teď hledám to Immersive a nejsem si teď jako jistý, bude to v jedný z těchto čestek pravděpodobně, ale trefil jsem se. Takže mám dvě fluid pipy, to je dost málo, mám jeden sheet metal block, to je taky málo, takže já to tady nechám a ukraftím si novou sadu. Tak to bylo takhle, kladívko, jo, už jsem kladívko začal nosit na opasku, takže zase se musím naučit ho tady vyjímat. Takže takhle, ale dostaneme 4 sheety. Jo, tam to bylo to nějak takhle a železo, myslím. Ne, nebo úplně obráceně asi, jo, jasně, proto mi ten jeden zůstal. Takhle. A takhle, jo, máme 8 fluid pipe. Já myslím, že mě bude stačit. No, uvidíme. Takže tohle, pak tam byl potřeba tenhle ten a 3 železa, takže relativně levný. Já mám takový pocit, to si teď nejsem jistý, že ono to nebude chtít ani zdroj napájení. Bude to chtít akorát páčku. No, uvidíme. Nechci teda bláborit, takže si to raději vyzkoušíme. Já si vezmu fluid pipe, ani nevím, jak je rychlá, jak je to rychlý ta pumpa. Vezmu si tedy ještě nějaký ten barel, drum. Těch bude potřeba zatím víc, než si udělám nějaký ender tanky, takže nějaký steel, železný ty destičky. Takže železnou destičku máme. A cauldron taky a steel bych měl mít možná tady někde. Jo. Tak, máme jeden drum, no mám tady nějaký fluid pipy, vezmu si tedy ještě páčku, no pro jistotu si vezmu ještě Servilis Generator, mám někde, nemám někde, no on někde bude v Extra Utilities, a Extra Utilities jsou tady podle sigilu, jo, tak tady je jeden motor. Tak já si ho pro jistotu vezmu si tady kousek uhlí a půjdu si to zkusit do nedru. Jsem na to fakt zvědavý, jak to bude přesně fungovat. Doufám, že mě tam něco zabije a schodí do lávy. To v tom nedru už jsem taky pěkně dlouho nebyl. Naposledy, když jsem přebíhal na spawn kdysi. Jo, tak já bych začal hned tady dole někde. Vezmu si do ruky raději rogalo. Tohleto. Jo, počkat, já jsem zase na jiný liště. Rogalo a skákátko. OK, už jsem se tady, to je ten creeper ošklivej. Tak tady přes ten sensor, proč ne? Au. Co je? Jo, asi já když to i vytrhnu, tak dostanu damage. Aha.
Nevím přesně, jak ta pumpa funguje, jestli vytěží jenom jeden čank, nebo vytěží, no, vypumpuje a přestane pracovat, nebo jestli bere jenom povrch, nebo jestli se sama nějak přepíná mezi čanky, nevím, takže já to vyzkouším tady na tom čanku. Musí být tedy zřejmě nad tou hladinou, nevím, jestli by šla položit sem a vykopnout ten blok, tak já to i vyzkouším. Jinak měla by fungovat i ponořená. To jsem zkoušel, že i když ji ponořím, tak bude fungovat taky, nicméně to zkusím teď šetrněji placenout i sem. Ale musel bych, jo, ve spod by měl být nastaven modrý ten čumprlík na ní, na té stěně, jinak funguje to jak ta energy celá imersivácká, že vlastně vy si takhle určujete, jestli tam má odcházet nebo přicházet ta kapalina. Takže dole by mělo být nastaveno s modrým kolečkem, to znamená jako vstup. Tak já si tady zkusím vykopnout ten jeden blok, jestli to bude umět i takhle. Tady nahoře, když se podíváme, proč mám s sebou botaňáckou úlku, protože jsem si ji vzal. Tak tady je čumprlík, kde se připojuje napájení, ale to tam bude potřeba jenom, já se radši otočím, ono se mi vždycky něco vysype v toho inventáře, ať to nehážu do lávy. To je jenom za předpokladu právě, když chcete vytahovat, alespoň si to myslím, že když chcete vytahovat kapalinu z něčeho, třeba když chtěl z barelu získávat kapalinu, posílat ji dál, tak bych tam musel přivést energii. Tady si jsem, no nejsem si jistý, ale myslím si, že tady to potřeba nebude. Tak já tady nastavím takhle výstup, to znamená oranžový. Zkusím sem dát tedy přímo tady ten tank. Já si resetnu vstupy, jinak pokud to někdo neznáte, když jste tady na tom, na té obrazovce těch vstupů, u toho fluid tanku z Ender IO, tak takhle v té obrazovce, když jste, tak stačí podržet shift a ťuknout levou myší prostě tady na to kolečko a oni se resetnou veškerý vstupy, výstupy, prostě se všechny vypnou, takže pak se vám bude i ten, když bude prázdný, nebo když budou všechny plný stejnou kapalinou, tak se vám budou i stakovat v inventáři. Stačí, abyste nastavili u každého barelu třeba jiný vstup, tak by se vám to už nestáklo. Takže přes shift se také rovnou resetnou, nemusíte naklikávat každou stranu, možná to někomu pomůže. Tak, tady dáme tedy vstup v té celce a vlastně tady je nastaveno redstone always active se signálem, bez signálu, never active, always active. Takže by to mělo takhle ignorovat ten signál a vlastně mělo by tam stačit dát jenom páčku, nevím, jestli to teda bude umět takhle napřímo, fakt jsem to neskoušel, takže omlouvám se. Dáme ji, takže páčka je off. Páčka je on a láva se nám neobjevuje. To znamená, že buď to je to špatně položený, takže já to zkusím položit ještě trochu jinak. Dám si tady blok hlíny. A vezmu si tě. Nechci přijít o páčku, nechci přijít o pumpu. Nepřišel jsem o ní. A položím mi teďko přímo sem na tu hladinu. S vodou to tak fungovalo. Nebo musí být potopená. Já teď fakt nevím, no tak budeme zkoušet, budeme testovat. Takže kladívko. Takže vystupuji do tohohle tenku. A páčku. No OK. Tak ještě zkusím další variantu, že by to chtělo mít třeba tady ty pipy. Takže ne. A chce to tedy napájení. Energie do toho jde. Jo, tak to chce napájení. Tak asi tedy, pokud byste chtěli vyjímat něco z něčeho, tak tam to napájení potřeba není. Tuším, že něco takového se tam psalo, já si to ještě takhle vykopnu. Teď by mě zajímalo, když bych to dal teda takhle na ten vykopnutý blok, jestli by to taky fungovalo. Koukám, že to začíná zřejmě asi těžit od spodu. Tak
zdá se, že jsem o nic nepřišel, tak já to ještě jednou zkusím placenout znova, jak to bylo předtím, to znamená, tohle to dáme ještě třeba sem, pod tím zase udělám děuru, ať tam ta četa láva, kladívkem si určím výstup, ono si to nepamatuje. Nepamatuje, tak se to resetne vykopáním, OK. Takže máme výstup, 0 RF. Já si dám teď ten kanister přímo před to. Jo, to je dobře, jinak tady můžete void mod, že vlastně vám to bude rovnou likvidovat. To mě teď připomíná, že já vůbec to nemusel přeposílat u sebe doma ten creosote oil v těch píckách na koks do těch odpadkových košů, že tady stačilo zapnout tohleto, nemám to teda vyzkoušeno. Já mám pocit, že jsem tady to nastavení neviděl, tak jestli to není jenom u lávy a u vody, že třeba to ten creosote oil nezná. Nevím, to si pak zkusím, to je pro mě něco novýho. Takže motor to tedy chce, v tomto případě. Jo, já tam dám uhlí, ale tady nám nic nepřibývá, protože jsem tam nastavil určitě blbej vstup, jasně, oranžový. A nepřibývá tam stále nic, to znamená, že to musí být opravdu teda nad blokem té lávy. Dobrá, takže poslední už změna. Takže dejme tomu, že ji položím sem na ten blok. A nebo tomu zase vadí to, že tam nebyla ta pipa. Tak. Tak, tady ten vypadá netekutě, tady by to mělo fungovat, pokud to chce mít tohle jako podmínku. Takže vystupuj. A vystupuj přímo tedy sem. Zase se resetla RFka, zdá se. Aha, tak to chce mi tu trubku tedy. Jo. Takže to takhle do toho kontejneru neumí, ale uměl by to do sudu. OK, taky ne, tak já už to nebudu s tím hejbat. Buď to bude umět nad tím tekutým proudem, nebo nebude, to už nechám být, ale chce to tam tedy zřejmě ještě dát minimálně jednu tady tu rouru a uvidíme. Pojďte sem roury, já věděl, že to nemám switchovat u lávy. A proč to teda nejde ani teď? Jo, páčka. Je... To pak člověk může dělat pokusy, když se v tom sám ztrácí. Takže vezmeme si lever. A palivo je. Páčka je on. Jo, 1000, jo, už to tam skáče, takže to umí takhle napřímo. Jo, tamhle, takže ono to bere nějaký dosah, takže tamhle už se objevují, co to tam hází, cobblestone. Takže zřejmě to začalo těžit tedy tento chunk, nebo podle čeho se to určuje, nevím. Bere to asi i nějak náhodně, akorát, že už to máme plno. Tak já si jenom vyzkouším, jestli to bude umět. Jo, tak i napřímo s barelem, paráda. Tam ta pumpa z BC buildu nebo BC transport, jak se to jmenuje. Tu, co používám na tu ropu BC Factory. Tak ta je, ne, ta je jiná, nebo není? Jo, není, je to ona, akorát má trošku tady složitější recept. Ta běže, že je rychlejší, nevím teda jak na lávu. Nicméně něco to papá, ale taky málo. Tak kolik tam máme? 21 tisíc, já schválně zkusím odejít. Ale jako nepředpokládám, že by to v sobě mělo chunk loader, jenom spíš abych měl jistotu. Takže tam bylo něco přes 20 tisíc přes 20 kyblíčků, 20 tisíc milibakitů. Nechám to tam chvilinku pracovat. A mrknu se ještě právě, proč chci tu lávu, je, že mi dochází krašet obsidián. Tak buď to budu lávu dělat přes tohleto,
ale zřejmě bych dal přednost cobblestone generátoru, to je tedy Igneous Extruder. Igneous Extruder, ten se kraftí jo, i z tohohle frameu, takže to je relativně levný, tak se na to mrkneme. Pneumatic servo máme. Mrknu se ještě jenom, zase s tím budu otravovat, ano, přesně tak. Skenovátko, paráda. Co tam bylo, měděný kolečko, měděná kolečka, tak bych měl mít připravená některá, dvě třeba, ideální počet. Co mi chybí, dvě skla, jeden piston. Takže zdá se, že téměř všechno. Jeden piston, dvě asi možná jakákoliv skla. A ten frame bych měl mít tady někde. Jo, je tady. A už mám dva machine framey rezonantní, takže já si pak možná ten RF control udělám, uvidím. Jo, tady to ještě, on tady ten stroj, někdy se vypíná zvuk automaticky, on pořád jede. Je to poznat podle vrtule, podle čmoudíků, pořád generuje, ale vypnul se zvuk. Ne, že by mi to vadilo, já jsem i rád. Nemusím tam dávat sound muffler, nicméně se to nějak vypíná samo. Tak, máme tedy tohleto a máme Igneous Extruder. Pokud to náhodou někdo neznáte, já si vezmu Golden Pipe, Golden Kinesis Pipe, pak si to tady nějak za kamerou asi ještě předělám, udělám si nějaký větší rozestupy, asi to tady protáhnu po celým, takže napíchneme si další trubku, nebo trubku, no, v uvozovkách, on je to v podstatě kabel by to měl být, takže vypneme vstupy. Energie, proč tady není to? Ono toto nejede na energii, já už jsem úplně zapomněl. To by mě tedy zajímalo. Tak dejme tomu, že tady bude vstup na lávu. Vstupuj. OK, na tuhle stranu proč ne, teď potřebuji ještě vodu. Tak já si vezmu další tank. Prázdný, vezmu si tady fluivek, C-čkem se přepne. Naklikám si trošku vody. A ty tady budeš mít taky vstup. Jo, tak tady u vody už třeba ten režim není. Aha, tak ono to jede bez energie, to už jsem zapomněl. Ha, dobrý. A takže teď už budu mít cobblestone, co hrdlo ráčí, jenom tady nechám chvilku běžet do nějaký čestky, to samý hladkýho kamene, který je teď pro mě asi cennější, ale kvůli čemu já to dělám, je právě obsidián. Takže obsidián je to, co já chci, takže tady to nechám dopracovat. Možná to tady dám na nějaké jiné místo, pokud to tady nechce energii. Vlastně ono to je logický, proč by to chtělo energii, se tam jenom slévá to dvě věci, co se slévat mají zadarmo. Ha. Takže já si tady zaplácnu tu děuru. Takže Igneous pocem, Igneous Extruder tedy funguje, máme. A právě kvůli tomu jsem chtěl tu lávu. A jo, ještě jsem se chtěl mrknout. Hlavně, že mám všude elevator a furt běhám po schodech. Tady na to. Tady na to ne, tady na to. Jo, tak tady to není. Tak zdá se, že ten vakuum, nebo jak to tam bylo, ten void mod, nikdy. Jo, že když sem dám nějaký, to co dám do toho void slotu, jo, void slot. A proč je to jenom u té lávy? Že asi kdybych sem dal kyblík třeba s vodou, tak bych tomu řekl, ať to prostě nebere vodu a jenom tu lávu. Ha, nevím, tohle teď tady vidím tak nějak poprvé, co jsem si všiml. Void slot neakceptuje.
Jo, došla voda, tak já se tady vyzkouším. A vždycky void slot akceptuje všechny itemy. Void slot akceptuje všechny itemy, které nejsou v tom kontejneru na kapaliny. Tak fakt nevím, co tohle to je a proč je to tady jenom u toho s tou lávou. Já si tady ten vezmu, takhle si to přecucnu. Jo, tak to zmizelo, tak jenom se to vztahuje na tu lávu. Jo, takhle, takže když je tam láva, tak já tady můžu to, takže to funguje jako odpadkový koš zřejmě. Jasně, takže já teďko se shiftem, kdybych třeba kliknul, tak se to tam automaticky vloží, proto se to musí takhle potvrdit. OK, akorát nevím teda přesně, co myslí tady tím, že Void Slot akceptuje všechny itemy, které nejsou kapalinovým kontejneru nebo co. Jakože bych tam mohl, no nevím, to nevím, ale nicméně to teda funguje jako likvidátor itemu, no, že jako byste je házali do lávy, no, to co hodíte do lávy, tak prostě se to takhle zničí. Zajímavá věc, tak to jsem si nevšiml, takže další varianta, jak likvidovat věci. Takže bylo tam něco přes 20 000 kyblíčků, zase kyblíčků, to bylo fajn, no, přes 20 000 milibakitů. Takže mrkneme se, teoreticky by tam mělo být teďko už hodně třeba přes 50, pokud to jelo. Ale jelikož teďko já vidím, jak se to načítá, ty čanky, nezahučím tady do lávy. Jo, takže se to vypne, OK, takže to jen tak, bylo to jasný, logický, nicméně raději jsem si to vyzkoušel. Už se to rozjelo, jo, rozjelo. Takže to nefunguje jako klasická, ta endothermic pumpa. Nicméně funguje to stále dobře, vzhledem k tomu, že se vám tady nebudou vytvářet vlastně dělíky lávy nebo tekoucí lávy. Jo, tamhle to těží, koukám další, nevím, proč to těží v tomhletom útvaru. Chce mi to snad něco naznačit. Takže nechám to tady běžet, vždycky si sem akorát dojdu vyměnit kyblíček, nevím podle čeho, nemám přečteno, nevyčetl jsem nikde. Ha, tamhle taky, tyjo, co ono to dělá? Ono mi to tady maluje. Jo, ono to jakože vytěží takhle, ne čtverec, ale jako kosočtverec. Jak to je z čanky? Jo, další. Jestli ono si to jako obežene takhle nějaký prostor a ten pak začne vytěžovat, aby se tam ta láva nerozlévala. To fakt jsem zvědavý, co z toho vznikne. Jo, ty jsi mě tady chyběla. Já si chci, určitě si chci tady seknout do nějakého pigmena. No, také tě asi nesejmu, no, seš moc malinká a moc rychlá. A nebo jsem tě sejmul. Možná jsem tě sejmul, nebo se utekla někam. A já se jenom mrknu, ahoj, pane Impe. Wow. Co toto? Co mě to zapálilo? Pan Imp je hořlavý. Tak možný to je, on má takovou speciální kůži. Není. Umí chodit po lávě. Tak já jsem si asi možná šlápnul trošku do lávy. Dobrá, takže dělá to tedy prapodivný útvary. Nevím, jo, tady už to, tak ne, zůstane tam dělík, bude to takhle brát, nevím, jestli to začíná z povrchu, bude to pokračovat dolů, nebo jestli to bere jenom po povrchu. Jo, vidím i na mapce, jo, ono to dělá až tamhle, takhle. Se podíváme na mapu. Netopíři. Když se podívám na mapu, no, takže jeden čank, on to jede skrz čanky, ha, zvláštní. Zdá se, že to teda začíná na povrchu, uvidíme, co to bude dělat do budoucna a uvidíme, jak velkou oblast. Doufám, že se na mě nebude nikdo na serveru hněvat. Já se mrknu, jak to tady je. OK, tamhle ne.
Milan, no ach, Milan to snad zkousne. Já totiž nevím, netušil jsem, já jsem čekal, že to pojede po čanku. Netušil jsem, že to začne brát takovýhle to, takovýhle fotbalový hřiště. No uvidíme, no. Nechám to tady jet, uvidíme, co z toho vznikne. Fakt jsem docela zvědavý. Takže jak jsme na tom. Soudek tady taky nechám. No a pak se sem někdy vrátím. Takže já si sem pak donesu i Chang. Nebo udělám si další ten Enchor. Nechám ho zřejmě, aby jel jenom když já budu ve hře. Nebudu tam ani nějak toto nechávat. Když budu offline, nebudu potřebovat lávu. Asi zřejmě, dokud nebude nějaký Ender Tank. Tak jo. Takže já si ten souběh teda vezmu, protože když odejdu, tak on by se stejně vypnul. Tak, mám ho, mám ho. Myslím si, že tam ta pumpa, že už by ten sud byl plný, že už by, že je rychlejší. Nicméně mě tady jde právě o to, aby se tady ta láva nerozlévala. Takže tohle je další varianta k té endothermic pumpě. Trošku sice pomalejší, možná šetrnější na energii, to nevím, ale každopádně tedy načítá čanky, každopádně blok lávy vyměňuje za blok cobblestone. Tak jo, další zajímavý item, nové zjištění, nové informace, třeba se vám to bude taky hodit, jako se to bude hodit mně. To bude asi všechno pro tento díl, takže tamhle máme něco jako výrobnu obsidiánu, já se jenom podívám ještě soudku, takhle to s ním myslím pracovat nebude umět. Jo, ono by to s ním možná i pracovat umělo, kdybych já měl vodu. Kdybych já měl vodu, tak bych ji měl. Pojď sem. Jo, já už tě mám, aha, to řeknu, ne? Takže další krok bude i Alloy Smeltírna, abych si mohl udělat konečně nějaký lepší zdroje nekonečné vody, abych tady nemusel takhle pak divoce pumpovat. A samozřejmě jsem tě položil, ne, položil jsem tě dobře, OK. Takže láva doplňuje se. Láva se nedoplňuje se. Láva se nedoplňuje se, to znamená, že to nemístím soudkem, nicméně to vůbec nevadí. Protože tady funguje alternativa právě tady s tím úžasným blokem, který se mi fakt líbí. Takže ten je, měl by být napojený, jo, je napojený a ten už by s tím sudem měl umět, takže klidně ho můžu dát nahoru. Jo, tak ono to umí takhle i přepustit přímo. Ale každopádně, když ho tam přes shift položím, nastavím tady vstup. Jo, tak už se ta láva z toho barelu přeposílá sem a odsud si to už ten Igneous Extruder umí brát. Takže jo, první tedy generátor na cobblestone můj, paráda, další pokrok. Všichni už to mají, všichni jedou už na elektrickou nebo na jadernou energii a já mám cobblegen. Takže to mi bude stačit na ten obsidian, pak si tady někam upíchnu ten rock crusher, protože bych si potřeboval nadrtit nějaký ten drcený obsidian právě tady na tyhle ty cell framey nebo na ty machine framey, bude se to hodit. Takže další krůček v našem snažení a já vám tímto tedy děkuji za pozornost, mějte se pěkně a u dalších dílů zase naschledanou.